Pokud se vám naše videa líbí, rádi bychom, abyste nám zanechali like, přihlásili se k odběru kanálu a aktivovali se zvonek s upozorněním. Díky tomu vás žádný náš obsah nemine. BitGPT App je nejnovější inovací v oblasti obchodování s kryptoměnami. Jedná se o algoritmickou obchodní platformu poháněnou sofistikovanou umělou inteligencí, která aplikaci umožňuje nakládat prostředky uživatelů a provádět optimální investice. To znamená, že aplikace umožňuje mnohem vyšší úspěšnost než jiný podobný software. Udělejme však několik kroků zpět a promluvme si o obecných vlastnostech aplikace. BitGPT App je aplikace, která je stále na začátku svého životního cyklu. Její prokázaná přesnost však již přilákala velké množství uživatelů. Z tohoto důvodu musela aplikace omezit registrace, aby zajistila řádné fungování. Pokud tedy posloucháte toto video, bude nejlepší, když se rozhodnete rychle. Proces registrace je jednoduchý. Musíte pouze vyplnit několik základních údajů o sobě a způsob, jakým vás má aplikace kontaktovat. Budete tedy potřebovat pouze své celé jméno, e-mail a telefonní číslo. Poté vám aplikace vytvoří bezplatný účet. Samozřejmě nemůže běžet na prázdno a pro nákup kryptoměn a správné fungování aplikace potřebuje, abyste svůj účet financovali. Naštěstí má flexibilní minimální vklad, což znamená, že můžete investovat do toho, co se vám líbí. Jak je vám ale nejspíš jasné, vaše výdělky budou úměrné vloženým penězům. Extrémně nízké vklady tak přinesou extrémně nízké zisky. Dále si budete muset určit svou obchodní taktiku. Ačkoliv BitGPT App využívá ke svému chodu automatické obchodní protokoly, stále potřebuje určité vedení ze strany uživatele. To proto, že každý obchodník má individuální styl a toleranci k riziku, což nutí aplikaci jednat odlišně. Aplikace BitGPT App je určena pro dlouhodobé obchodování, takže může docházet k denním výkyvům a proto je důležité, abyste si nastavili vlastní úrovně take profit a stop loss podle vložených peněz. Pokud jste však úplně nový obchodník a nevíte, co dělat, nebo se prostě nechcete obtěžovat, existuje řešení. Tým BitGPT App vám rád pomůže s počátečním nastavením. Tým má několik předem připravených šablon, které můžete použít, nebo s vámi bude spolupracovat na nalezení řešení, které bude vyhovovat vaší situaci. Aplikace jako taková má velkou míru přizpůsobivosti v tom, jak vlastně funguje. Skvělé na aplikaci BitGPT App je, že jakmile projdete počátečním nastavením, nebudete muset v softwaru trávit žádný další čas. Aplikace samozřejmě uživatelům doporučuje, aby se denně přihlásili a zkontrolovali, zda vše běží bez problému, ale ani to není nutné. Aplikace jako taková dlouhodobě uvolňuje mnohem více času než běžné obchodování s kryptoměnami. Díky algoritmům založeným na umělé inteligenci je navíc aplikace přesnější než jakýkoliv podobný software před ní a může se pochlubit 98,4% mírou přesnosti. Dále je důležité se zabývat tím, jak aplikace vlastně vydělává. Na trhu s kryptoměnami je velké množství obskurních mincí, které denně střílejí nahoru a dolů. Pokud by se algoritmus spoléhal pouze na ně, byl by poměrně nebezpečný a nestabilní. BitGPT App naštěstí dosahuje dobré rovnováhy a využívá jak lídry v oblasti kryptoměn, jako jsou Bitcoin a Ethereum, tak více než 9000 méně známých mincí. Díky tomu aplikace balancuje mezi vysokými zisky a stabilním, konzistentním příjmem. Jak jsme vám již řekli, pro BitGPT App je k dispozici omezený počet účtů. Věříme, že její přesnost, snadný přístup a nízké nároky na časové výdaje z ní dělají neocenitelný nástroj v arzenálu každého obchodníka. Pokud tedy hledáte způsob, jak pohánět své zisky, měli byste si pospíšit a zapojit se včas. Děkujeme za sledování a přejeme hodně štěstí na vaší obchodní cestě.